Tisíc MCs, tisíc buzené debis, každý mu cpe svůj teplej release. Tisíc MCs, tisíc nezajímavých series, každý točí mixtape nebo svý debit EP. Koch je o něčem, rap ještě větší hnus, pozbývají music každý rok víc a víc. Ne, nemůžu se dívat na ten funus, držím sekundu ticho, protože jsem chcíp. Zvíš jak šulin, honíš lulin, masturbuješ hodiny nad tím jak ničím. Vím, že když jedu, tak je to rolling. Opa, oKe-Buzny, Master X, a ste píči. Co uděláš teď? Další homo klip, tu Facebook promo, a G je hned king. 5 views za měsíc je nezastaví, 1000 MCs a pořád nevidím nic.